Krásný den, vítám vás u sledování zpravodajského deníku regionální televize TVS. V třídění odpadu patří obyvatelé Kyjova k nejlepším nejen v rámci Jihomoravského kraje, ale i České republiky. Tomu taky odpovídá naplněnost sběrných míst. Město se je proto snaží rozšiřovat nebo budovat další. Obyvatelé Kyjova loni vytřídili 367 tun papíru, 142 tun plastů a 116 tun skla. Přestože ve městě je stovka kontejnerů na papír a na sklo a 112 nádob na plasty, někdy bývají sběrná místa přeplněná. Na jednu stranu motivujeme občany tím, že platí pouze 250 korun za rok poplatek za odpad. V jiných obcích je to násobně samozřejmě víc. Nicméně jejich snahu chceme podpořit tím, že rozšiřujeme jednak místa, kde mohou odkládat ať už PET lahve, papír, anebo samozřejmě sklo, nebo tato stávající hnízda rozšiřovat. V minulém roce došlo k rozšíření o řádově asi 12 těchto sběrných nádob, v letošním roce už je to opět. Nový kontejner přibyl třeba na Seifertově náměstí, ale i za domem kultury nebo na sídlišti u vodojemu. V jiných místech se ovšem stávající sběrná hnízda nedají rozšiřovat a tak vznikají nová, například v ulici Svatopluka Čecha nebo v Kolárově ulici. Potom by byla samozřejmě i druhá varianta, ke které se zatím uchylovat nechceme, a to je rozšíření častosti svozu. To už se samozřejmě souvisí s náklady, protože čím více se sváží, tím jsou samozřejmě náklady vyšší. Cenu za odpad mohou sami obyvatelé snížit nejen tříděním, ale také tím, že především plastové lahve sešlápnou, jinak vlastně do kontejnerů vhazují vzduch. V tuto chvíli bych chtěl poděkovat občanům města Kyjova za to, že jsou tak uvědomělí v třídění odpadu, neboť samozřejmě tím se snižují náklady na likvidaci směsného komunálního odpadu, to znamená toho, co končí v klasických popelnicích. A do budoucna to bude velká priorita, pokud se zakáže skládkování a bude se muset spalovat, potom ty náklady budou o to vyšší. Nově opraveného prostoru před nádražím se dočkají obyvatelé Hulína. V těchto dnech se tam totiž dokončují práce na opravě starého oplocení. Nově bude opravený i léta nevyhovující chodník. Neutěšený stav prostoru před vlakovým nádražím v Hulíně byl po léta trnem v oku nejen jeho obyvatelům, ale i hulínským radním. Nevyhovující staré a poškozené oplocení tady jen zadržovalo špínu a odpadky a zarůstalo křovím. K opravě ani úklidu se dlouho nikdo neměl. Město totiž není majitelem pozemku a drážní společnosti se nemohly řadu let dohodnout, kdo je za tento prostor odpovědný. Nám se podařilo, já z toho mám velkou radost, jednat ze správou železniční dopravní cesty a s Českými dráhami právě na tom, aby tady ta opěrná zeď, která vlastně drží ten železniční násep, doznala změn, protože ona byla oplocená starou opěrnou zítkou a plotem, který spíš zadržoval nepořádek, který se samozřejmě kolem tady tohoto prostoru postupně tvoří. Železniční dopravní cesty se tedy pustily do práce, starý plot úplně odstranili, pokácela se i náletová dřevina a nevyhovující opěrnou zítku nahradila stěna z prefabrikátů. Navíc se dohodla i oprava chodníku. My teďka toho, že tady ta firma funguje, pracuje a měla by vlastně uvést ten chodník, který je mezi těma dvěma podchodama, který tady máme, by měla opravovat, takže jsme toho využili, poskytli jsme té společnosti dlažbu a opravuje nám zároveň i chodník. Prostor před hulínským vlakovým nádražím tak dostal po létech moderní ráz a čisté prostředí. To ale ještě není zdaleka vše. Místní radní mají totiž další plán. Toho prostranství před nádražím využívá řada cestujících k tomu, že nastupují na vlaky, které tady Hulínem projíždí a využívají vlakového spojení třeba do Prahy, do dalších měst. Odstaví tady auto, takže my uvažujeme o tom, že celé tady toto prostranství před nádražím změníme na přestupní terminál. Ono to k tomu vybízí a vyzývá. Takový projekt ale musí splnit řadu podmínek. Neobejde se ani bez mnoha jednání a projektových studií. Ty jsou zatím na samém počátku. Ve čtvrtek 9. března se budou v Hodoníně předávat výroční ceny města. Mezi oceněnými bude i Stanislav Benada, zakladatel a provozovatel Muzea naftového dobývání a geologie.
Historie Hodonína je především ve 20. století neodmyslitelně spjata s naftou. Přestože dobývání ropy stále pokračuje, návštěvníci města se o tom do roku 2006 neměli možnost nic dozvědět. Až v tomto roce založila skupina dobrovolníků v čele se Stanislavem Benadou Muzeum naftového dobývání a geologie. A to je určitě čin, který si zaslouží ocenění v podobě ceny města Hodonína. Já jsem vlastně pracoval téměř 20 let v podniku, který řešil průzkum a těžbu ropy, a jsem geolog a ty věci mě nesmírně baví a zajímají. Takže já jsem měl představu, když jsem potom ten podnik opustil, že by v Hodoníně nebo tady kdekoliv v České republice měla existovat nějaká taková připomínka, aby když někdo má zájem o tenhle ten obor, o to, jak vlastně ropa vzniká. Muzeum vzniklo po odchodu armády z Hodonína v jedné z budov bývalých malých kasáren. Postupně se stalo vyhledávaným cílem turistů. Zájemci o tento obor do něj přijíždějí z celé České i Slovenské republiky. Pravidelně se tu konají taky burzy minerálů a různé konference. O historii, technice nebo využití ropy a zemního plynu se tu ale hodně dozví i úplný laik. V roce 2007 navíc vznikl UNESITU památník nejstaršího ložiska ropy na našem území. Muzeum dodnes provozuje občanské sdružení, které sice občas získá podporu z veřejných zdrojů, ale založené je především na práci dobrovolníků. My máme tady malou, protože nás tady pracuje několik, takovou malou firmu a stále pracujeme v tom oboru naftařském, provádíme logistiku, nějaké geologické práce pro různé subjekty a to nás živí. Čili nás to muzeum nemusí živit a není schopno také uživit. Stanislav Benada má i další plány. Na příští rok připravuje projekt Toulky naftařským příhraničím, který by měl nabídnout další turistické cíle. Výroční cenu města, kterou spolu s dalšími laureáty převezne ve středu 9. března v 19 hodin v sále Evropa, považuje za ocenění pro celý kolektiv, který pomohl muzeum vybudovat a udržet. Námět knižního bestselleru Kastelána Milotického zámku Evžena Bočka využilo k dramatizaci Pražské divadlo na Jezerce. O tom, jak se jim dílo pojednávající o návratu českých aristokratů z emigrace zpět do vlasti podařilo stvárnit, se mohli přesvědčit diváci v Kyjovském domě kultury. Ačkoliv představení Poslední aristokratka se v Kyjově hrálo už po čtvrté, vyprodané hlediště bylo v neděli odpoledne i v podvečer důkazem toho, že zájem o tuto hru v žádném případě neutichá. Komický příběh, jehož vypravěčkou je mladá hraběnka Marie z Kostky, dostává diváky do varu zejména vtipnými replikami, kterými bylo proloženo celé představení. Dlouho, už asi rok předtím, než vůbec jsme oslovili pana Bočka, tak jsme si při jiných představeních o té knížce vyprávěli a citovali jsme z ní a tak jednou jsme s manželkou se vraceli z Rakouska a říkali jsme si, sakryš, co kdybychom to vzali přes Milotice, zastavili jsme se u pana Bočka a požádali jsme ho, jestli by nenamítal nic proti tomu, kdybychom hru, respektive ten jeho román, jaksi zdramatizovali a uvedli v divadle na Jezerce. Podobný úspěch jako v Kyjově přitom tato dramatizace zaznamenala i na domovské scéně divadla v Praze. Je to podobně jako s tou knihou. Je to jedno z nejnavštěvovanějších představení našeho divadla a v podstatě dalo by se říct, že kdybychom hráli jenom Poslední aristokratku, tak bychom měli pořád vyprodáno. Ačkoliv nedávno vyšel už třetí díl knihy s názvem Aristokratka na koni, příběh je situovaný na samý začátek, kdy se rodina vrací z emigrace a seznamuje se jak se zámkem, tak s jeho zaměstnanci a také s prvními těžkostmi a finančními problémy, které je v roli majitelů zámku čekají. Marie z Kostky je úplně bezvadná, protože ona to všechno tak glosuje, vlastně se nad vším tak usmívá, ale v té knížce víc než na představení, protože v představení jsme to udělali, takže ona hlavně je jako vyjevená vlastně jako ze všeho, co se děje kolem, protože prostě přijeli z Ameriky na tu rozpolcenou Kostku. Režie komického příběhu se ujal Arnošt Goldflam a kromě Jana Hrušinského a Anny Polívkové se představili Miluše Šplechtová, Martin Sita, Kristýna Hrušinská a další stálí i hostující členové divadla na Jezerce. Malá galerie, která se vejde do kapsy. I tak lze charakterizovat hrací karty, jejichž výstava pod názvem Eso v rukávu je až do 8. května k vidění v Masarykově muzeu v Hodoníně.
Unikátní kolekci ze soukromých sbírek členů klubu sběratelů hracích karet připravilo pro své návštěvníky Hodonínské Masarykovo muzeum. Ve dvou sálech lidé najdou chronologicky uspořádané karetní sady od těch nejstarších pocházejících z 16. století až po exponáty ze současnosti. Jsou tady zastoupeny mariášky, taroky, taroty, mariášky, trapola je tady, vykládací karty od nejstarších planetek, což jsou novinové karty, které byly tištěné. Nechybí přitom ani opravdové vzácnosti s vysokou historickou hodnotou. Nejstarší vystavené karty pochází z Vladislavského sálu Pražského hradu, kde byly nalezeny společně s další tisícovkou předmětů při rekonstrukčních pracích. Děkujeme archeologickému ústavu, že nám toto zapůjčil. Samozřejmě tady nejsou tentokrát originály, protože ty byly na minulý výstavě a ty karty si musí světelně odpočinout, takže teď máme kopie. Zatímco jedna část expozice nabízí karty od 17. do 19. století, druhá část výstavy je věnována novodobým kartám století 20. Návštěvníci si tak mohou prohlédnout nejrůznější motivy mariášových karet, zahrnující například karty apačské malované na kůži, železniční karty, vojenské karty, karty s anatomickými motivy a mnohé další. Ty karty jsou zajímavé tím, že ten výtvarník, který je dělal, ilustrátor, každou tu kartu musel namalovat s nějakým úmyslem, s nějakou invencí a do každé té karty musel něco vložit tak, aby těch 32 mariášových karet dávalo dohromady nějaký smysl. Výstava je doplněna také stylovým historickým nábytkem, který navozuje prostředí hracího salonu. Nechybí zde však ani poligrafická část, která nabízí speciální historické lisy, kterými se v dřívějších dobách karty tiskly. Zprávou z Hodonína deník končí. Děkuji vám za pozornost a na viděnou.